Hora postřelci a střelkyně, vítám vás u Shadow of the Tomb Raider 8. dílu. A v minulém díle jsme získali skill pověšování za strom, stealth kill. Takže to je úplná paráda. V šestce tam jsme zachránili jednoho fráju, takovýho malýho kida boje. Takže to jsme plnili misi. A už jsme na nějakých skoro 27%, což je úplně krásný, bych řekl. Takže úplná paráda. A já to asi nebudu prostě zdržovat a jdeme na to, no. Uvidíme, co nás čeká v tomhle díle. Co si ukážem a tak podobně. Jo, dám si vapovačku pěkně. Takže kdybyste slyšeli občas nějaký zvouček, tak si z toho nic moc nedělejte. Takže my jsme to skončili tady, jo. Monolit máme zavřený. Tady máme ještě nějaký ty goldy, ten šperhák ještě nemáme, monolit otevřený, ten potřebujeme najít. Jasný. Jo, a vlastně my jsme plavali ještě s těma piraňama tady. Tady jsme to taky celý nějak vyplnili. Myslím, že tady jsme s nima plavali. A nebo tady. Ne, to bude tady, jo. Takže, co my tady vlastně ještě máme? Pozbíráme nějaký dokumenty. Tu hlavní misi hlavně. Jo, ale tam už jsme dávno byli, tak proč to po nás chce, aby jsme tam šli znova. Tam bude někde to peří asi. Jo. Jonah? Jo, tady. Aha, to je jiná chodba. Jasný. Já s touhle borkou jsme mluvili na tom trhu, to si pamatuju. A nečekal bych, že projde se to nějak s náma. Uo. Máš si tvůj zázračný sekáček a valit. Skočí dolů. Zase nějaký plavání. Já jsem rád, že jsem si dal ten skill s tím plaváním, takže fakt se to hodí a věřím tomu, že vyplavím teďka asi tady nějako. OK. Doufám, že tady nebudou další piraně. Vidíme. Paráda, zastísněný prostor pěkně, to milujem. Já bych nerad umřel.
close. Dobrý, ještě se na... Jo, ještě jednou se nadechnu. Tam jsou zase ty hadi. Hm? OK, OK. Čistě, OK. Nadechnu se a jdeme zpátky. Vodopas, střelče, střelkyně. Vítám tě už jednou o Gutum Prader z mého dílu. Jups. Se máme mačkat. Zajeb. Zajeb ho! Cípni. Teďka jsem se do toho docela zamotal. Já se musím jít nadechnout. Nebo jsem v piči. To plavání. Ale co už. Takže my jsme se dostali do nějaký krypty, to tak vypadá. Jo. Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here. Jonah? Vypadá to, že tu není signál. A my stejně budeme muset zase plavat. To tak vypadá. Ale kudy nás to pustí? Zlato máme full. Takže po momentík. Kudy z nudy? Tam jsme přilezli. Takže nějako tudy. Já už to vidím. Takhle. Parkour madafaka. Still on the path at the spider trial. I'm gonna get to the top. Klid, u nás se objeví. No stres, holka. On se tam objeví vždycky, až to nebudeš potřebovat. Nice. Hodně nice. Co jsme to získali, tohleto? Co to je? Na nějaký updaty. Grab, aha, ale počkat, já jsem si chtěl podívat ještě tam jedno. Vidíme, co nás čeká tu. A my možná už zabijíme i ty brouky. To je možná ono. Jade ore. Prostě. Z toho budou speciální šípy, doufám. Hm.
to bych se tady do toho tak nějak trošku nezamotal. Tudy jsme přišli, jo. Takže to je ta cesta, dobrý. Takže se můžeme vrátit. A jdeme pomalu a jistě. Takže pěkně tudy. A tohle není žádná novinka, to už známe. Bacha na trepy. Je to hodně opatrně. Trial put the edge. Nějaká nová mapa? Jo, my se hrneme do nové mapy. A to my asi úplně nechceme, když nemáme ještě ani tyhle. Tady nám chybí ten relik, jak jsem minule říkala, ta truhla. Ale ten relik potřebujeme. No. Ale nevím, jak se tam dostat, to nevadí. Takže my se půjdeme ještě vrátit, protože semka jsme nezavítali úplně náhodou, asi. Jdeme po té hlavní misi, ale úplně zároveň nechceme. My se vrátíme do té druhé mapy ještě. I'm still tracking west, heading downward now. There's an underground river. Protože tady ještě nepotřebujeme ani bejt. To jsme zase moc daleko. Jako hlavní mise nás sem kope, ale zároveň nemáme vyloučený ještě to, co potřebujeme. Jo. Jsme tu, takže tohle bych si nechal nějak na další díly. Jo, tady můžete vidět ten skill, co jsme minule dostali. Jak je zajebete ze stromu a zároveň hnedka pověsíte, takže to je úplná paráda. A my máme jeden skill, takže to si schováme. A až budeme mít třeba 2-3, tak tam něco brneme. Takže já se vracím do vesničky. Vodapa, střelče, střelkyně, vítám tě na DigimonStreamu. Jsem rád, že jsi přišel a pojď si to užít tak jako já. A jestli jste takový zpomalený, tak doporučuju jít třeba na YouTube. Nevím proč, ale prostě ten Facebook je nějaký zpomalený skrz ty hodiny online a tak podobně, jako je sobota, ne. Možná už neděle? Neděle, dokonce. No a prostě ten Messenger Facebook je nějaký zpomalený, zasekaný a to už asi taky možná víte, ale jistotka je lepší se zmínit prostě, no. Mají ty servery teďka nějak to zablokovaný. A jinak jsem rád, že jsi přišel, dej sledovat. Budu rád, když budeš mým fan hostem, nebo spíš sledujícím.
Always nice to see fresh faces in town. Good for the mind to know that our little corner of the world isn't forgotten. Also good for the wallet, if you'd maybe take a look at what we have for sale up at the general store. The jungle takes what it wants. Hard to get it to give up its secrets. But I found one. I think you have. The village has many layers. You peel one back and find another. And another. It does seem to have quite the history. Sometimes I wonder if it hasn't been here in one way or another since the beginning of time. Yours are different than the others. Which others? All of them. Men looking for oil, gold, taking whatever they can. Jestli si to tady celý nějakou sbíráme. A bude to fajn. Tady jsme zapomněli ještě nějaký ejkl. Aha. A ten monolit hlavně. Tam máme pak ten tomb challenge. Ten si jak to budeme splnit. So cheerfully when we've lost so much. I'm skill sorry. Point. Wait. You're nice, we've got two. No, I'm just so sorry to bother you. Takže. My trošku zkontrolujeme ten monolit a uvidíme, jestli něco najdeme. Takže teďka jsme správně, jestli se pletu pomalu. Aha, ještě ne. Teď mám v jaký oblasti přesně to bude, no. To je otázka. Někde něco se blejskat. Přesně by to mohlo být. Žádná sranda. Ha! Tady to je. Moment. Aha. Není úplně zcela ono. Tak, asi ještě nic. Missing gear, aha. Mrkneme se ještě tamhle nahoru. I když jsme tam minule koukali, ale... Prostě, jistota, jistota. Tady v týlu už to... Asi určitě nebude, bych řekl. A nebo i to je možný, ale... Nevím, podíváme se. Aha! No, tak přece jenom jsem se mýlil. Monolit. Nice. No, vidíte to. Je to vončo. Takže monolit máme. To je hodně good. Ani to netrvalo, ani to nebolelo. OK. Tak dej sem tomb challenge. Jdeme na něj. Thank you.
Tohle vede kam? Peříče. Peříče. Ježíš, peříčka máme full. No to bude tamhle. Počkat, počkat. Tady jsme asi ještě nebyli. Jo. Aha, tajný secret. To je asi všechno, dobrý. Máme si vidění. Co tady všechno skrývá. Brouček? Jo. Já z těch brouků to dostávám, jasný. To je hodně nice. Takže jdem na tom challenge. Ten už letí za les. Šípy, sbíráme zase nějaké materiály pěkně. Nějaké životy. Challenge tom knerby. Explore to find entrance nebo něco. Tohle potřebujeme schodit nějak jinak, nebo něco vybouchnout. Missing gear. No, to je perfektní. Jo, tohle jsme potřebovali. Jo, a co nám to teda ukázalo? Jenom jeden chase, jo. To není úplně milý. A je tu ještě někde jedno stanoviště a to bude asi někde teda asi tady. Jeden tomb challenge. Jeden quest máme. Challenge nám chybí ještě dva. To je krása. Co nám toho chybí dost? Monolith, chase, mural, nějaký dokumenty. Zajebaný brouk. Nějaký vlci? Něco tam je? Tamhle vidím stíny. OK. Bude sranda.
vlezu a už po ní vystartuju jak na nože. No, uvidíme. Uah! Co to je? Tak teď jsem málem vystřelil z trenek, jako střelci a střelkyně. Ty pič, to byla moje životní smrt málem. Tu prděle. A kurva. Tak pojďte. Kde jste? Jau. Jsou lišky, jo. Co? Bych jako nečekal, že to budou lišky. Jaký zběhlý lišky, ale. S něčím skřížením. Nebo mají steklinu. Si přišel ohřát jenom prstíky a oni tady na mě takhle jako jo, no, tak to je masáž. Se mi narušilo se nějakou rovnováhu. To ne, to je monolit? Nope. Ukaž, co tady ještě máme. Čtení. Dalších pár procent navíc, nice. The elders of the village have lied to us. There is no beast underground. The howling we hear is only the wind rushing out through small caves leading to the surface. They've used fear to control us for too long. Once I make my way out of this infernal sweatbath, I will throw their lives at their feet. Jo, to vidím, tady cestička pěkně. Nazdar broučku. Nazdar pavoučku. Frajer. Máme jedno kolečko se ze tří. Aha. Ha! Tady máme ten poslední kemp. Pecka. Máme dva skilly. Takže, co my si rádi otevřeme? Flare. Tohle budou vybuchovací náboje. To tak vypadá. Jedový náboje a to vypadá, že to je do M4. Tady ten náboj. Craft lure trap, aha. Já bych mohl vyrábět trepky. Já jen to taky asi zatím úplně nechcem. Ne, ještě si to radši schováme. A možná bych si dal tohleto Craft Poison Grenades. Nebo jak se to čte.
Tady je dobrý fučák. Tady chytnu kovy trým. Počkej, co máme tu? This is the way to exit the tomb. Exit. Jo, děkuju. Chci být podchlazenej, vole. To si děláš prdel, jak to mám asi dát. Jo jo. Chytrý. Sholot, god of death. We'll have to go over there. Dáme to taky fučí, aha. A je. To bude zase nějaká habaďůra tady. Slyšel jsem nějaký lišky. Můžeme jako rozkoupat. Co s tebou mám dělat? Jo, budem skákat asi. Tady taky něco je, ukaž to. Holka, je strašně tady. Mohen je pryč. A teď momentí. Jakož to? Ojej. Co tady já s tím mám teďka vůbec dělat? Mám skočit jako tamhle, jo. To se mi jako úplně, ale úplně nezdá. Jo, možná to asi zkusím prostě, ale... Nevím. Cože? Aha. Fuck! Už jsem si myslel, že jsem skočil správně. Ale bohužel jsem se asi jenom tak čistě obětoval. Škoda.
uskočit i tamhle. Ty vole. Tady se nemůžu chytnout, to do mě zajebe. A tady mě to sfoukne. Na to mě poser. Pobírám. Oho. Kam mám já skákat? No tak jako, já jsem se docela kousnul. Tady je všechno značený tak bíle, že prostě nevím. Vůbec. Ach jo, dejte si dobrou chuť, ať to čvachtá. To mě pojeb. Nevím, opravdu nevím. Ty píču. To je hovadina. To je za trest tady to. To mám možná schodit. Moment, takhle asi. Možná už jsem na něco přišel. Možná jo.
proto má vzít možná nějak sebou tady tu habaďůru. Jo! Nice! Ty vono. Byla volám zase pojď na mě z boku. Ale dobrý. To máme. A do piči. Mě nenapadne. No nevadí, víme jak na to. Takže teďka už to zajebem. Teďka vám budu házet už jenom kostičky, doufám. Tak. OK, další. A je. Další problém. To asi nepůjde. Máme sílu. Fuck. No to jsou bláznoviny, tyjo. Takže další sekanec. Vodapa střelče, střelkyně, vítám tě už jednou u tu Prader 8. dílu a podívej se na Facebook DigimonStream, podívej se na IGčko, budeš tam mít do linku a prostě tečka, nevím co tady tím má, jdu se kopnout asi a jdu se zabít, protože WTF, co to je za halus? Tu někde nějaký sloup či něco. Jako tohle. Stám nad tím. Ale jak to udělat? Nic jiného mě jako nenapadá, ale já tam nechci spadnout zas. Jo, podívej. Ha? Jo. Vím. Fuck! Počkej. A do prdele, tak tohle byl těžký close. Aha. A my tam nemůžeme vylíst, něco nám brání. Takže asi... Můžu takhle? A uděláme to lépe. Tohle pičo, hej, to je jeskyně tohle. Že to není možný. Dobrý humus.
jsou secrety level, vole, IQ 1000, tady to. A já, jelikož teďka s mým IQ vůbec netuším, takže jako moc masáž. Jo. Máme to. Tak. A teď jak zpátky, viď? A je. Netuším. Já mám strach, když to udělám znova. Jak jsem tam předtím na tom visel. Že to bude výjeb jako kot. Ha? Jo, takhle. Je to v cajku. Now to get that other pendulum moving. Jdu na to. Jdeme s tím hnout trošku. Protože teď už by to mohlo být snad všechno, doufám. Star. Uhasíme oheňos. A nebo ho možná ještě rozpoutáme. Dobrý. Zavíráme. Ježiši! What the fuck? Kurva! Tohle byla softwarová chyba. To jako vole. Děláte si ze mě asi co vajca, ne? Tam někde fičelo asi, nebo já nevím. Takzvaně. No proto. Kde jsem? Tom challenge splněn. Trofej byla získaná. Stella Hunter, Red Damage 4 from Fire and Explosion. Nice. Děkuji. Převelice pěkně. Máme to za sebou. Takže nice. Pěkně nás to tady potrápilo. Ale je to venku. Tak. Jo, střelci, střelkyně. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte palec. Komentář. Když sdílíte. A ještě nevím, když dáte zvoneček, tak budete vědět o každém videu, co mi jde na tomhle kanále a uvidíme se zase příště. Doufám, že přijdete.
To je teda pro dnešek vše. Budapa, mějte se krásně, Vaša.